Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a ne investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na to, jak se dařilo různým akcovým indexům za minulý týden a od začátku roku. Podíváme se i na porovnání dalších tříd aktiv, jako jsou například kryptoměny a ETFK, kopírující cenu zlatá stříbra, Podíváme se, jak to dopadlo s pražskou bůzou pohybem indexu PX a hlavních českých titulů na stránce právě PRAG Stock Exchange. Podíváme se na kurz koruna vůči dolaru, jak to v současnosti vypadá, koruna posiluje nebo oslabuje. Podíváme se na makroekonomický kalendář, co nás tento týden čeká. Zajímavá zpráva, konečně informace o dividendě od společnosti ČES, zatím tedy vlastně neschválená, ale už aspoň to nastavení představenstva, jakou dividendu chce vyplatit. Podíváme se na stránce Bulios na zajímavé dnešní zprávy a zprávy z konce týdne. Potom se podíváme na to, jaké nákupy jsem nastavil, co se týká brouka Itoro, e Jedná se tam hlavně o nastavení nákupu rizikovějších společností a nad čím uvažuji, že bych nakoupil, jelikož prostředky mám ještě připraveny z toho, jak jsem měl připravené prostředky na nákup společnosti Microsoft, ASML u jiných obchodníků, u jiných brokerů. Takže na to se taky podíváme, jak to současně vypadá, co pravděpodobně nakoupím, a potom od června už začíná ta moje strategie, jak jsem říkal. Pokud se vám bude toto video líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like, pokud ještě nemáte odběr. Tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Začneme tradičně na stránce Google Finance, kde se podíváme na porovnání těchto pěti indexů. Za minulý týden německý DAX plus 0,3, anglický FUCI 100 plus 0,13, americký index SP 500 plus 1,8, indický. Sensex plus 2,7% a japonský index Nikkei plus 1,7% za minulý týden. Všechny indexy v plusu. Když se na ně podíváme od začátku roku, vidíme, že německý DAX plus 12%, anglický FUCI 100 plus přes 9%, americký index S&P 500 plus přes 12%, vlastně na svých maximech, indický Sensex plus 2,4%, a japonský index Nikkei plus 17,4%. Teď se jdeme podívat na porovnání dalších tří aktiv. Když se podíváme na Bitcoin, cenu Bitcoinu za minulý týden v plusu přes 2%, úroveň přes 67 000 dolarů, Ethereum plus skoro 3%, ETF na zlato plus přes 3%, ETF na stříbro krásný růst za minulý týden plus přes 12% mírně. Od začátku roku vidíme, že stříbro nám překonalo zlato, co se týká ETF, Bitcoin plus přes 53%, Ethereum plus skoro 33%, ETF na zlato plus skoro 18%, ETF na stříbro plus skoro 35%, takže opravdu velice pěkný nárůst teďka za poslední období, co se týká stříbra, to je tady vidět, ta oranžová křivka tady někdy od začátku května nám to opravdu velice pěkně poskočilo z nějakých plus 12% až na dvojnásobek, více než dvojnásobek, plus 35%. Co se týká českého rybníčku, index PX plus minus na 0, plus 0,4%, Food plus 6,3, Orlen plus 4%, Hardvario minus 5, Shell minus přes 3%. Co se týká českých akcí, ČES plus 0,6 stále přes eh, 900 korun, eh, RST plus 0,5, Gevorkian nám klesá minus 0,8 a je možné, že tuto společnost právě nakoupil za to, co mi dojde, co se týká dividend z komerční banky ke konci měsíce května. Takže uvidíme, kdyby se to pohybovalo kolem této úrovně lépe třeba k těm 250 dolarům rád by nakoupil, nebo kdyby náhodou ta cena komerční banky ještě trošičku snížila třeba, tak možná bych nakoupil třeba obratem komerční banku, abych prostě nabaloval tu sněhovou kouli co dostanu z dividend komerční banky, nakoupím prostě komerční banku, ale teď se spíše dívám právě pro společnosti Gevorkian, protože komerční banku už jsem vlastně nakupoval z toho, co jsem dostal, nebo co jsem mi vrátilo, co se týká stavebního spoření, plus tedy vlastně bylo to nákup za přibližně stejné ceny, když vlastně po ex dividend date klesala cena. Moneta plus skoro procento, Philip Morris minus 0,4, Primko na nule. Co se týká trhu start, tak Bezavlasy plus 1,4, fix zone plus 4, hard vario jsme viděli, pilulka plus 0,5, pravos minus 1,7. Co se týká aktuálního kurzu koruna vůči dolaru, koruna se nám drží na těch stabilnějších úrovních, takže posílila nám, klesli jsme pod 23 korun za dolar, což je rozhodně dobře, takže teď budeme prostě nakupovat dolary o něco levněji, Bohužel, naproti tomu nám akcie vyrostly, ne samozřejmě všechny, ale třeba ty hlavní indexy, jak jste viděli i za minulý týden, je zase aspoň se nám to vykompenzuje a budeme tedy nakupovat drážej, ale zase za lepší kurz. Co se týká makroekonomického kalendáře, co nás tento týden čeká, jsou tu nějaké proslovy už dneska, co se týká vlastně předsedů FOMC, tu Valer, Barr, Jefferson, Mester v pondělí. Úterý data o inflaci, a to z Kanady, CPI, meziměsíční a meziroční Čeká se pokles o nějakou desetinku na 2,7. Potom tedy proslov Bank of England, Baileys, bude mít proslov v úterý. Ve středu jsou tu data o inflaci z Anglie, pokles 3,2 na 2,1, takže přes 1%. Uvidíme. Potom jsou tady oficiální. Data co týká se týká nizozemská se SAZEP, vidíme z 5,5 na 5,5 zatím zůstává stejné, uvidíme jak to dopadne. Potom ve středu nám bude mluvit obecně FOMC, bude mít meeting, tedy všichni. Potom ve čtvrtek tady jsou Manufacture PMI, PMI z Evropy, takže Francie, Německo a potom Anglie. Dále tady vidím ještě PMI z Ameriky ve čtvrtek a v pátek tržby retail sales meziměsíční pokles o minus 0,6 desetinek a to je asi všechno. Co se týká dividendy z Česu, zatím představenstvo navrhuje dividendu na úrovni 52 korun. Představenstvo říká 52 korun. Návrh představuje 80% vlastně výplatní poměr konsolidovaného čistého zisku za rok 2023. Uvidíme, co vlastně na to řekne stát. Zase vlastně nebude chtět vzít 100%, takže by to ještě poskočilo třeba na nějaký, nevím, 60 korun, něco přes 60 korun, Nevím, museli bychom to samozřejmě spočítat z toho, kolik byly ty zisky za rok 2023, takže uvidíme. I 52 korun vůbec nevypadá špatně, Je to pěkná dividenda. Mně to vychází. Hrubý dividendový výnos skoro nějakých 7%, mírně pod 7%. Když se podíváme na stránku Bullios, vlastně investiční komunitu, taková sociální investiční síť. Kdo na zájem, tak do, pod videem máte zvací odkaz. Podíváme se v záložce Flash News na nějaké zajímavé zprávy. Například společnost Apple se chystá zahájit výrobu čipů dvou nanometrů a vyslala provozního ředitele právě do společnosti Taiwan Semiconductor, aby to projednal. Společnost kam zvýšila dividendu z 0,257 na 0,2625. Jedná se o 125. zvýšení dividend a 647. po sobě jdoucí měsíční dividend. Exxon tady zpráva, tu jsem si četl, ale to je jenom co se týká odvolání ropného gigantu, že bude jeden z jejich představitelů hlasovat. Co jsem tady viděl dále? JP Morgan vlastně zveřejnila nebo zvýšila očekávání klíčových zdrojů příjmů v roce 2024, částečně kvůli menšímu snížení sazeb od vlastně očekávání ze strany Fedu. Microsoft dnes plánuje v Redmondu ve státě Washington představit několik kusů hardwareu a softwaru souvisejících se spotřebitelskými zařízeními. Společnost Alphabet bude investovat další jednu miliardu eur do rozšíření datových center ve Finsku. Společnost Tesla se snaží uklidnit některé evropské leasingové společnosti poté, co opakované snížení maloobchodních cen automobilů snížilo hodnotu jejich vozových parků. Dále společnost Tesla a Li Auto zaznamenali v dubnu pokles svého podílu na čínském trhu, ukázali nové údaje zveřejněné v pátek, konkrétně tržní podíl Tesly se snížil v dubnu o 4% body. Dále začíná nám zase mánie kolem těch mým stop akcí, například GameStopu. Dneska nám zase klesá, ale kdo zainvestoval před, já nevím, před pár dny, před pěti dny, tak opravdu i s tímto poklesem 10% má zhodnocení přes 100%, takže zase to tady začíná. Tesla údajně vyvíjí plán na datové centrum v Číně, aby mohla vytrénovat svůj samořídící systém. Dneska nám i cena Tesly klesá a potom tedy další zprávy, ale ty už jsou z minulého týdne. A teď se budeme podívat na právě platformu nebo tedy obchodníka eToro, kde jsem nastavil, co se týká rizikovějších investic, nějaké nákupy, které se mi provedou pravděpodobně až v nějaké možná blízké budoucnosti, možná budoucí, uvidím. Já to budu sledovat, nastavil jsem to dost nízko, abych měl na to čas plus u další společnosti a samozřejmě, co budu dále plánovat nakupovat. Když se podíváme na dnešní pohyby u broukra eToro, vlastně plus minus na nule nějaká záporná nula, hotovost z dividend necelých 300 dolarů, investovaná částka 17 174, kapitálové zhodnocení nějakých 1919 dolarů. Když se podíváme na velké hýbatele do plusu, Medical Property Stras plus 4%, Saturnko Pro Corporation plus skoro 3%, Societe General plus 2,5%, Bitcoin plus 2,4%, Caterpillar minus přes 2%, Trapano plus přes 2%, do minusu velcí hýbatelé Virgin Galactic minus 3%, NIO minus 2,8%, Nanodimension minus 2%, Tesla minus 2%, JP Morgan minus 2%. Teď bych se chtěl podívat na mé nastavené pokyny. Jeden z nich je společnost Metro, kde jsem nastavil nákup za 5 euro 10 kousků. Potom společnost Plug Power na úrovni nějakých 3,20, což jsem viděl, že je teď nějaké lokální minimum. Naše teda, pardon, nákup na 2,30, teď je cena 3,20 kde jsem viděl 20 nějaké minimum lokální, takže možná tam bychom se mohli odpíchnout potom, kdybychom tam náhodou zase vyklesali. Na Ronin aktuální cena 2,68, nastavil jsem taky e, 2,30 a vidíte 20 kousků, tady 20,39, abych se dostal zase na celé kusy. Když se podíváme na mé poslední nákupy, společnost Alibaba, Tesla, Tesla, SoFi a SoFi, zatím vlastně všechno v plusu. Samozřejmě, sleduji společnost Tesla, abych zase přikoupil případně při nějakých propadech. Alibaba taky, Sofaj taky, na to jsou tady připraveny ty prostředky. Samozřejmě, kdybych viděl něco jiného, kdyby klesalo třeba společnost PepsiCo a další, co tady mám, tak bych samozřejmě přikoupil i e, jiné a to kvalitnější společnosti, ne z těch růstových, neříkám, že nejsou kvalitní, ale jsou rizikové, rizikovější. Když se podíváme na dnešní. E, ceny, jak to tady vypadá. E, vidíme, že třeba British American Tobacco se stále drží přes 30 dolarů, což je pěkné. Relatinka e, na 0,55 dolarů, Tesla skoro 2%, Verizon se drží na té úrovni 40 dolarů. Co nám dneska vyklesalo je PepsiCo, což je dobře, úroveň ke 180 dolarům. Postupně bych se mohl dostat na ty tři kousky tady, takže uvidíme. Riotin to bohužel přes 70 dolarů, tam by to chtělo, aby to šlo k 60. Možná nějaký částečný nákup po nějakém kousku bych třeba zvážil i po nějakých úrovních, třeba 65, 62. To ještě uvidíme, jak to dopadne. Mondelez 70, přes 70 dolarů. Co tu máme dál? Berkshire 414, ale. Vysoko vidíme, že Microsoft skoro 425 dolarů, zase nám to bohužel roste. Wells Fargo přes 60 dolarů, Ford 1220 a flag 88 a exhumování nějakých 118 dolarů. Takže takhle to vypadá, co se týká současných pohybů. Teď bych se chtěl podívat na to, jak se dnes různým etFkům, případně indexům. Vidíme, že ETF na Indii mírný růst, ETF na dlouhopisy minus 0,4 TLT, ETF MSCI World plus 0,5, zase jdeme na Maxima, Tesla minus 1,7, Apple plus 0,7, Dow Jones minus 0,14, S&P plus 0,2 a daří se technologiím dneska plus 0,7 Nasdaq, Bitcoin plus 3%, nebo mírně přes 3%. Když se na společnosti, které sledují, tak vidíme, že třeba McDonald's tam dneska se klesá přes 1% a možná by právě nebylo od věci zase něco malinko nakoupit, případně sledovat po těch 270 dolarů jsem ochotný právě nakoupit u jiného tři obchodníka. Nike na úrovni 91 dolarů, Mount Hennessy Louis Vuitton, musím provést výpočet vnitřní hodnotu této společnosti, protože je to jeden z adeptů, co by šel u broukra XTB právě nakoupit, tam ty prostředky mám, ale tam mi to tak nevadí, spíše mi to vadí u toho FIA, kde mi to prostě jenom leží u XTB, je aspoň pěkné zhodnocení, co se týká úroku u českých korun vlastně 6%, zatím tedy jenom na 3 měsíce uvidíme, jak to dlouho vydrží, tato úroveň by už šla zvážit, i když samozřejmě je to nadodocené, když jsem se na to díval, už jsem se to tak jako pomalinku sumíroval a připravoval, chtělo by to samozřejmě, aby to šlo ještě níže až třeba k nějakým 700, 720 eh, nějak tak, ale už se blížíme tomu eh, průměru, který by asi mohl být kolem třeba 750 dolarů. Uvidíme Archie Daniel Middleton 61 dolarů. Na tu společnost právě jsem si provedl výpočet vnitřní takže uvidím eh, zda nenakoupím právě třeba u toho FIA, budu to dále sledovat. Udělal jsem si aktuální výpočet Vidím tři hodnotu, abych viděl, za jakou cenu nakupovat. Vidíme, že Barry Gold, stejně jak nám rostlo zlato, se blíží se k těm maximum, Jdeme přes 18 dolarů. Co tu máme dále za nějaké zajímavější pohyby? I Disney jsem samozřejmě sledoval, ale nechceme nebo nechce se mu jít ještě níže pod 100 dolarů. Bohužel ASML nám zase roste plus 2% úroveň eh, skoro 950 dolarů proto se dívám po jiných společnostech, jako je právě ten mou i Viton, protože bych chtěl samozřejmě koupit ASML, abych tam měl i u Broker XTB to na celé e, kusy, ale prostě to teďka nejde, furt nám to roste, Societe General, krásný růst, 2,5%, já mám nákupku nějakých 22,50 a ani jsem si nevšiml, že jsme vlastně úplně na maxime, teďka na 52 týdení maximek, co se týká společnosti Societe General, dále co tu máme, Sadrgo Pro Corporation jsme viděli těžaře, JP Morgan minus přes 2%, co tu máme dál, Walgreens minus 1,5, Harry to minus 0,5, Exxon minus 0,8, PepsiCo minus 100%, Microsoft plus procento, Simon Paperty Group minus, minus 0,9, Cisco minus skoro 2%, klesá dost, Mondelez minus necelé procento, plak minus skoro 2 nanony menší přes 2% do minusu, NIO minus 1,9 skoro, Markel minus 1,3, DIR minus 1,2, Metro na nule dneska, mám i nastaven ten nákup na 5 euro, takže uvidíme, jak to dopadne zítra. Ford minus 0,7, Sofi minus 0,8, budu to samozřejmě sledovat. Uvidíme, když to prostě spadne, tak to tam spadne, zase ten pokles není tak velký, ta cena aktuálně nějakých 5,03, takže možná se mohl nastavit i trošičku uh, nižší pod 5 euro. Nastavil jsem tedy 5 euro s tím, že se tam dívám hlavně po té dividendě, která tam je rozhodně velice uh, pěkná. Ještě se musím podívat na to, jak je to tady, vlastně, co se týká Brouka i e to zdaněno. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Tím tento kanál podpoříte. Moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude totiž více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv otáz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, co v současné době děláte vy, zda co nakupujete, vyčkáváte, co sledujete, tak rozhodně napište, případně co jste za měsíc květen nakoupili. Pokud jste na tomto nový, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám budu teče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, na což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho prosím nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit do dalšího videa. Na shledanou. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.